Ahoj, lidé dobří. Jsem tu opět s Dášenkou. Dnes máme kapitolu čtvrtou. Ale abychom to brali po pořádku, tedy za prvé. Hlavní, co má Dášenka na práci, je běhat. Teď už to, panečku, nejsou ty namáhavé a potácivé první kroky. Nýbrž sportovní výkony vyššího stupně, jako běh, cval, trysk, skok daleký, skok vysoký, let, hon, kalup, pelášení, sprint, spurt na 10 jardů, dále různé pády, jako pád nosmo, hřbetmo, pád na hlavu, kotrmelce v běhu, s jedním nebo více přemety, rozběhy s překážkami, běh s handicapem, například s utěrkou v hubě, různé způsoby kutálení, překocení, svalení, přemetů, veletočů a dopadů, útok, útěk, odskok a úprk. Zkrátka všechno, co psí lehká atletika obnáší. V tom oboru jí dává lekce její obětavá máma. Žene se po zahradě přes záhony a jiné překážky, letí jako chlupatý šíp a Dášenka spurtuje za ní. No, jsem tam měla záložku, teď mi vypadla. Máma zakličkuje a protože tohle je něco, co malá ještě nedovede, udělá parádní kotrmelec. Neboť jinak se neumí zastavit. Nebo máma obíhá v kruhu a Dášenka za ní, ale protože ještě neví, co je to odstředivá síla, v závorce fyzika se u pejsku učí až později, vyhodí ji odstředivá síla do vzduchu skvělým přemetem. Po každém takovém fyzikálním úkazu si Dášenka sedne na zadeček a velmi se diví. Jak já vám to tam... A pak, abych řekl pravdu, ono takové štěně nemá ve svých pohybech ještě tu pravou míru. Chce udělat krůček a zatím jí to vymrští jako z praku. Chce skočit a místo toho sebou mrskne, jako by ji vystřelil. Víte, mládí rádo tak trochu přepíná. Dášenka vlastně neběží. Ono to běží samo. A neskáče. Ono jí to hází. Její rychlost je rekordní. Za 3 vteřiny stačí porazit hromadu květináčů, spadnout po hlavě do pařeniště, na semenáčky kaktusů a přitom ještě 63krát zavrtět ocáskem, no ať to někdo zkusí. Hryzat, to je také to hlavní, co má Dášenka na práci. Rozkouše jednoduše všechno, nač přijde. Zejména proutěný nábytek, smetáky, koberce, anténu, střevíce, štětku na holení, fotografické předměty, škatulky sirek, provázky, květiny, mýdlo,
šaty a zejména knoflíky. Nemá-li nic z toho po ruce, kouše svou vlastní nohu nebo ocásek tak důkladně, že propukne v nářek. Má nesmírnou vytrvalost v hryzání. Sežrala roh koberce a lem běhounu. Račte uznat, že to je na takové zvířátko slušný výkon. Za krátkou dobu svého působení se zdarem rozžvíkala. Koberec starý, garnituru proutěného nábytku, povlak na pohovce, běhoun zánovní, hadici zahradní, kartáč, pár sandálů, pár střevíců domácích a různé. Račte laskavě přepočítat, co toho bylo. Z toho plyne, že takové čistokrevné štěně hrubosrstého foxteriéra má pro bratra cenu skoro 3 000 korun. Rád bych věděl, nač podle toho přijde čistokrevné štěně, řekněme, lva berberského. Někdy se udělalo v domě takové zvláštní ticho. Dášeňka byla někde v koutě, tichá jako pěna. Chvála Bohu, oddychl si člověk. To psisko mizerné tam nejspíš usnulo. Dá alespoň chvíli pokoj. Za nějaký časek je to ticho už drobet podezřelé. Člověku to nedá a jde se podívat, cože je Dášenka tak dlouho klidná. Dášenka se vítězně zvedá a vrtí ocáskem. Pod ní jsou cucky a třísky něčeho, na čem se už nedá poznat, co to vlastně bylo. Myslím, že to byl kartáč. Neméně důležité jsou jiné sporty, například přetahování. V tom jí obyčejně musí pomáhat maminka Iris. A protože pejskové nemají na použití lano, slouží jim k přetahování, co tak najdou. Klobouk, punčocha, tkaničky střevíců a jiné užitečné předměty. To se rozumí. Máma Dášenku přetáhne a vleče ji po celé zahradě. Ale Dášenka nepovolí, zuby stisknuté, jen oči poulí a nechá se smíkat tak dlouho, až se dotyčné lano přetrhne. Není-li po ruce máma, lze pěstovat přetahování i bez ní. Například s prádlem pověšeným k sušení, s fotografickým aparátem, s květinami, se sluchátkem telefonu, se záclonami nebo s anténou. Hledat, co se najde v člověčí boudě, na čem lze vyzkoušet sílu zubů a svalů, vytrvalost a sportovního ducha. Řecko-římsko-psí zápas je další. A pokud se Dášenky týče, také nejoblíbenější cvik těžké atletiky. To se obyčejně Dášenka vrhne s nádhernou bojovností na mámu a zakousne se jí do nosu, do ucha nebo do ocásku. Máma setře se odpůrce a popadne ho za krk. Nastává takzvaný infinting, to jest oba borci se kutálejí v ringu. V závorce zpravidla na trávníku.
a není vidět nic než neobyčejné množství předních a zadních nohou, zmítajících se v chumlu chlupů. Někdy to zakvikne, někdy se z toho vítězně mávne ocásek, oba zápasníci divoce vrčí a dorážejí na sebe všema čtyřma. Načež Iris vyskočí a oběhne třikrát zahradu, pronásledována bojovnou Dášenkou. Pak se to začne znovu. To se rozumí. Máma předvádí exibiční zápas. Nekouše doopravdy. Ale Dášenka v zápalu boje rve, trhá a kouše maminku, co jen síly má. Chudák Iris nechá v každém zápase nejeden chlup. Čím víc roste, sílí, ježatí Dášenka, tím je máma rozedranější, vypelichanější. Inu s dětmi je kříž. To vám dosvědčí vaše maminka. Někdy už chce mít máma pokoj a uklidí se někam před svou nadějnou dcerou. Tu tedy se Dášenka potýká se Smetákem. Svádí rozhořčený boj s nějakým hadrem nebo podniká neohrožené výpravy na lidské nohy. Přijde návštěva a Dášenka se jí blesku rychle vrhne na kalhoty a rve je. Návštěva se nuceně usmívá a myslí si, jedeš, neřádé, ale ujišťuje, že má moc ráda pejsky. Hlavně, když se jí pověsí na nohavice. Nebo Dášenka se takovému hostu vrhne na střevíce a tahá z nich tkanice, umí je rozvázat nebo utrhnout, načež ten pán řekne. Pro pět ran. A má z toho ukrutnou psinu. Vedle toho Dášenka se zálibou provozuje rytmiku a cvičení prostná. Například drbání zadní nohou za uchem, nebo pod bradou, nebo zakusování domnělé blechy ve vlastním kožiše, kterýž to cvik slouží k pěstění grácie, ohebnosti a vůbec přízemní akrobacie. Nebo někde v záhonu květin pěstuje trénink v zákopnictví. Jelikož je z rodu teriérů, čili myšařů, učí se vyhrabávat ze země myšičku. Musel jsem ji občas vytáhnout za osásek z díry ven, kterou vyhrabala. Jí to zřejmě baví, ale mě ne. Prosím vás, čouhá-li člověku ze záhonu místo kvetoucí lilie, jenom psí ocásek. Je to trochu, abych tak řekl, pro zlost. Mně se, Dášenko, zdá, že už to s tebou nepůjde. Nic platno, budeš muset jít z domu. Ba, povídá maminka Iris moudrýma očima. Ono to už s tou holkou nepůjde. Koukej, člověče, jak od ní vypadám. Celá oškubná, umolousaná. Nejvyšší čas, aby mi narostly nové šatičky. A pak, heleď, já už tu sloužím 5 let. Jednomu je přece jen líto, když se každý mazlí jen s tou nezbednou holkou, ale mne si skoro nevšimne. Abys věděl, ani se nenažeru. Ona si sežere své a ještě jde do mé misky. Žádný vděk, pane. Už je na čase, aby to děvče šlo někam do služby. A tak nadešel den, kdy si pro Dášenku přišli cizí lidé a odnesli si ji v aktovce za našeho horlivého a blahovolného ujišťování,
Jaké je to roztomilé a hodné štěňátko. Toho dne rozbila ještě okna v pařeništi a vyrvala ze země celý záhonek mečíků. Jak je způsobná a mírná a vůbec. Takového druhého štěněte už není. Tak s pánem Bohem, Dášenko, a dělej dobrotu. V domě je blahodárné ticho. Chvála Bohu, teď už se nemusí člověk pořád děsit, jakou škodu či neplechu to zatrápené psisko kde stropí. Zaplať pán Bůh, že je pryč. Ale ono je najednou až mrtvo v domě. No co to? Lidé se sobě vyhýbají, aby se nemuseli dívat navzájem do očí. Člověk se ohlíží po všech koutech a ono nikde nic. Nikde loužičky. V psí boudě mlčky, jen mrkání, pláče oškubaná a utahaná maminka Iris. A zazvonil zvonec a život štěněte. No není konec, pokračuje někde jinde. Tak lidé dobří, ahoj.